Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Magdalena Žohová a Aneta Vychytilová a Papoušci. Dobrý večer. Dámy, my jsme vás pozvali, protože možná jste to zachytili, že v Británii se stala ta zvláštní událost, že pět papoušků bylo tak zprostých v nějaký tý zoologický zahradě, že z toho byl... Počkej. Že z toho byl skandál a museli ty papoušky odstěhovat, protože oni byli tak strašně vulgární, že kazili děti a všechno, přestože ty děti i návštěvníci se smáli. Tak jsme si řekli, že si na to pozveme někoho, kdo papouškům rozumí, což jste vy dvě. Doufám, že jste přivezli nesprostý papoušky, protože tam ten správce té zoologické zahrady říkal, že on nedá bokem, ale že jestli oni naučí ty prasárny ostatní, takže bude mít 250 sprostých ptáků a že bude to nějako řízené. Tak co si o tom myslí? Prostě, než bychom si to vyjasnili, tohle je ara. To je ara. Tohle je taky ara. To je taky ara. Máme, to je kakadu. To je kakadu. Výborně. No to jsem se naučil před chvílí. A... To tady čte, jo. Nečtej, to nemá, já papoušce, no. Ale co vy si o tom myslíte, když jsou takhle zprostý, oni se to neodnoučej, podle mě. No ne, to je, to už by to dělali. Či jo? A protože ara, to je takový to drsný grr. A navíc my je to učíme. My, když řekneme nějakou zprostiárnu, tak tam dáme takovou to šťavnatý, emoční. Jo. A když jim něco vyprávíme, jako že by se měl chovat slušně, tak je to nuda. Nuda. Tak co bude říkat? No to zprostý. No ale vy vlastně se jim věnujete hodně, nebo dá se říct, že to je vaše specialita, papoušci, že jo? Dá se to tak říct. A kolik jich máte? No my máme takový azyl pro papoušky, takže celkem evidenčně 95 kousků, ale nemáme to na jednom místě. 95, mm-hmm. Jo, to musí jít jak v hospodě tam. No, to je horší. Jo? Hospoda je tichý místo. Opravdu? Mm-hmm. No a... Tenhle vypadá tak jako zkušeně, bych řekl. No, zkušeně, to je ještě mladá holka. Ty jsou, tohle mladá holka? Ty jsou 3 roky, to je ještě mladá holka, ale oni jsou velice inteligentní, tak ona vás teďka poslouchá, oni si hodně pamatujou. Jo. A teď se to tak přemýlá, co to tady povídáte, no a veme se z toho nějaký závěr. Počkejte, tak tohle je mladá holka, oni se dožívají docela vysokého věku, že jo? Kolik? To se přímo neví, říká se 50, 60, 70 50. let. No. Tohle je taky mladý kluk. Tohle? 5,5 roku teprve. To je takový no, jak je krásný žlukoučkej, no. A teďkon byl nějaký rekord, že 97 let takovýhle kakaduové. A jak se liší kakadu a ara? Hodně. Jo? Hlavně povahou. Jo? Kakadu je takovej výrazný, emoční, hlavně takovej drsnej a vůbec mu nevodí pozornost, naopak on má rád pozornost, jo. Předvádí se, ta ara je taková klidnější. Tohle ale ara, že ona založila hlavu. Jsem rád, že tady mám aru, ne kakadu. To tady docela nudí. A oni mají rádi, když se jim lidi smějou třeba, že jo? Pozornost a tak. No a prosím vás, oni třeba, aspoň jak jsem si o tom dočel, když jsem to teď si tak v rychlosti studoval, oni si někoho zamilujou, že jo? Mm-hmm. Oni si vybírají. Oni si, a vyberou si koho a tam ty druhý je tak nezajímají. Mají smůlu, no. To je jako v hejnu. Oni si někoho vyberou a s ním potom žijou celý život. No a když si to koupíte do rodiny, mazlíčka jednoho, to je potom ty perfektní situace, jak si třeba pán koupí mazánka, papouška, stará se o něj, paničku to rozčiluje, protože po něm uklízí, no a pták si zamiluje paničku a pán se může přetrhnout a nic. A nic. No. A on má rád paničku, která ho nemá ráda, nadává. Klidně, klidně, no. Jo. A on jí miluje a pánička vyhání. A vy to máte taky, když jich máte tolik, že některý mají rádi vás a třeba dceru, no přesně, ne? Přesně, tadyhle, ten má rád dceru, ten jí miluje a mě nesnáší. Proto sedím takhle jako. No jak jste poznala, že vás nesnáší? No to jsem poznala, když mě honil po baráku, to se pozná. On vás honil po baráku? No kdyby honil, ten, to je útočí, to, podívejte, ten zobák. Tak si pojďte sem jak, sednout třeba. Já ne, nechci, díky. Já mám tady Aričku malou, no. Ale... Ahoj, broučku. No taková divnej kukuč má, zkoumavej. Ale jak on na vás útočil jako po baráku a proč? Co jste provedla?
No nelíbím se mu, navíc se bavím s mojí dcerou a to nesmím, protože já jsem tam navíc. On miluje jí a jenom jí. A já jsem maximálně tak nosič jídla do ledničky a vypadnout pryč. Který víc mluví, Ada nebo Kakadu? To je jako tak na stejno. Na stejno? A ten říká něco hezkýho vám teda, když vás má tak ten mluví hezky, ten jo, nemluví co říká? Prostě. Recituje ahoj, máchu, Kubíčku, jak se máš, Syčáku. A pak křičí Syčáku a honí mě a to už utíkám, no. A to už nestačí vykřiknout ani prostý slovo, mizím. On na vás křičí Syčáku? On řekne Syčáku a to vím, že je špatně a utíkám. Protože to je pak hrozný fofr. On vypadá, že tady sedí jak buchta, ale ten umí utíkat a lítat. A víc, on se zvedne a letí. A Kubíčku říká vám jako? No, a vám to taky poví. A to může způsobit pěkný rozvrat v rodině. Já jsem zvyklá. A bych řekl, buď si toho svýho ptáka uklidní žele, anebo... To už je u nás normální. Tak ale vás mají zase rádi jiný teda? Mě zase ty Ary, já už jsem taková starší, klidnější, já mám ráda pokoj, oni taky, takže my se vždycky někam odeberem do ústraní. Když přijdete, já nevím, ráno, tak oni vás pozdravějí, nebo? Jo, to pozdravějí, to tam máme žaky a tím, že sbíráme vlastně ty papoušky z různých domácností, ty poškozený, tak tam zrovna teďka sedí jeden žako, Kubíček taky, je nejběžnější. No, už tady má hudbu. No, ty dělají Spartaky. Ale zpívat se nemá, jo, teda. To snad není pravda. Ona byste mu dělat, nemlátí do toho mikráku. On mě nemá rád, jako on mě honí, nenechá mě prostě. Já vím, ale on je tak rozvášněný, že nám sežere mikrofon. A ještě začne víc, no. A ten žako, ten na mě kouká a první, co mě přivítá, řekne velice srozumitelně, koukáš jako puk. Tak to mě probere, že jo? Protože koukáš jako puk, řekne. To má pravdu, protože já se opírám o to a on do mě hučí. Zaspívej. La, la, la. A tak já na něj, la, la, la. A on, pram, tadadá, se ti leknu. Jo, a on chce, abyste se takhle probral. A teď to tam začne vyprávět, koukne z okna, prohlásí, bude pršet. Tam doháje, mele. Jo. Všechno. A to jsou desítky, stovky slov, co ten vypráví. Čili vlastně je to plnohodnotný partnerství, dá se říct. No, nedá se vypnout ani prostě... Ovlivnit? Nic, no, prostě on si jede svý. Tak oni s tím můžou být taky nepříjemný situace s tím, co řeknou, že jo? No to jo. Nám tam chodí vlastně z těch rodin různí ptáci, hlavně ty žakové. A to my víme všechno. Jak to tam z té rodiny, no, který on přijde. A teďka ještě vtipný to, jak my je dáváme do skupin, protože žakové mají ve skupině, takhle žijou v přírodě a oni se to učí navzájem. A teďka vedou ty rozhovory. A každý z nich teda umí většinou telefonovat, mají to svoje vyzvánění, zvedají telefon. Oni mají výhodu, že si sami zazvonějí. Oni si zazvonějí, pak si to zveknou. Pak si to zvednou. Ahoj. Jo, no, ha, dobře? Dobře, tak jo. A děkuju, naschle. A pak začne druhej, jo. A nebo ty rozhovory těch partnerů doma, to je takový... My na sebe, když voláme, to je furt, no. Já na ní volám, že jo, mluvím s ní a pak jí nadávám, proč mi neodpovídá, nebo proč prostě nepřišla za mnou, když po ní něco potřebuju. A ona na mě kouká, já tam, jak... Ale nebyla vůbec, já tam nebyla. Protože ona když zavolá, mami, tak tomu se ozve, no co? Ale já tam nejsem, to říká ten žako. Jo. Jo, některý z těch žaků. Jo, a ona mi odpovídá, že jo, něco mi říká, něco po mně chce, ale ten už to nesplní. No, ale no, když a pak teda, já to tam vynadáno. Vy, když si vezmete ptáka z nějaký rodiny, tak vlastně postupně z něj vyhřezne, jak ta rodina jo, žila. Jo? No jo, to... A co jako například se dozvíte? No, ježiš. No, řekněte. Ne, to, tam ty rozhovory, jak probíhají. Já jsem dokonce měla jednou žaka, jsme měli na léčbě dlouho a on byl furt takový divný a nervní a já jsem furt nevěděla, co je takový vystresovaný. No a já jsem zjistila, že ty doma, to je Itálie a oni to nemají rádi, ty ptáci, oni mají rádi klid. Ano. Tak jsem říkala synovi, říkám, hele, předvedeme tady jako rvačku, jo. Ty mě jako budeš mlátit, já tebe budem bouchat do skříně. Ten žako tam poskakoval a řval, jau, Jirko, au, jo, au. A bylo to doma. Byl doma, jo. No, jau, věděl. Jirko, au. Já jsem potom těm lidem říkala, hele, takhle nemůžete se chovat, taková Itálie, oni jsou z toho na nervy, pak se škube ten pták a to nejde. A my, no, já vím, no, my jsme takový trošku ostřejší. No, ale taky se může stát, že přijde, já nevím, pošťák nebo někdo a on řekne nějakou sprostěrnu. No, k nám už nechoděj. My jsme radši vypli zvonek, protože by nám to tam zvonilo furt. Jo, oni by zvonili. Oni by zvonili, no. Zvonili. To pak lítáte k baráku a pošťák nikde, že? A když vypoj... Maria. Se naučej zvonit, hele. No.
A telefon nechávat takhle dole u nich, to je blbý, protože furt to zvedáte. Ani tam není záznam, že by někdo volal. Pokažený to je, rozbitý nějaký, jo. No nic, oni prostě si jedou svojí. Ale oni to umějí brilantně, oni že? To umějí perfektně. To. Právě, že i ty tóny hlasu, oni napodobějí ten chlapský hlas toho majitele, pak tu ženskou. Proto i ona, jak se mnou hovoří a já tam nejsem, tak jí to nepřijde, že blbě odpovídám. Ono to prostě je... Ale počkejte, to myslím je právě váš příběh, že tam nějaký pán měl papouška, ovdověl, on ho měl s paní a on mu pořád dělal tu paní. Ano, to je právě ten Kubíček, co mi říká, jak koukám jako puk. Hned po ránu. A to byl takový smutný příběh. Ona ho měla paní, už stará paní, takže ona se mu věnovala celý den, všechno s ním dělala, všechno mu vyprávěla, co dělá. A ta paní umřela a papoušek tam zůstal tomu pánovi a to opravdu nešlo, protože jsme jako všichni pochopili, že ten pán to neustojí, protože ta paní tam furt mluvila tím hlasem, všechno vyprávěla. Ale tam to bylo cokoliv. Já vemu koš s prádlem a on řekne, neboj se, nesu prádlo, takovým tím hlasem té paní. Potom i tak jako koukne z toho okna, řekne, bude pršet, pak se zamyslí a řekne, už pršelo. Jo? A to kouká opravdu z okna, protože ta paní asi koukala z okna, když prší. A on měl ještě stejný hlas. A stejný hlas, jako a pán to neustál, jsem to byl nešťastný, tak nám to. No tak to chápu, protože to je jako na zešílení. No ale bylo to i vtipný potom u nás, protože my jsme něco vařím a on má hrozně rád brambůrek, tak furt to hlasem paní. Brambůrek. A pán jí asi odpovídal, masíčko, a škvareček, ňam, ňam, ňam. A on to všechno imituje. Krásně. Všechno to opakuje. No, všechno to... Čili z dneška je možný, že tak něco budou imitovat. No jasně, to bude sranda večer. Když se to dozvíte, večer. Večer. My tam máme kameru i se zvukem do toho baráčku, takže my to šmírujeme v noci potom. A prosím vás ještě, protože to jsme neřekli pořádně, vy si berete papoušky, které vám lidi dávají, buď... No většinou je to, když je to hodně špatný, když špatný. Už opravdu jim nemůžeme ani na dálku nějakým způsobem pomoct. Aha. Třeba jsou opravdu hodně těžce nemocní, lidi to nezvládají, nebo se škubou markantně, že už to prostě nejde. Jako už to je takový ten stav nouze. Mě to hrozně baví, jako. Prostě když už je to opravdu špatný, tahat to zase zpátky nahoru. Aha. A mám radost, když se to povede. A jak dlouho to děláte? Kolik let? No, celý život. Celý život. Nebo to zabírá místo, taky prostor, ne? Tak já mám barák, pak mi nestačil, tak jsem postavila ještě jeden dřevěnej. Ale už mi taky nestačí, budu stavět další. No. Pro papoušky, jo. Tak já taky potřebuji někde bydlet, děcka taky, že jo. Tak... No ne, to chápu, ale tak jako jste úplně zapapouškovaná, čili to jako bude pořád přibývat, když máte... A tak my zase expandujeme do dalších nějakých organizací a jo. Tak jako si tam děláme takový depa. Je tady v Česku hodně papoušků? Hodně, strašně moc. My jsme papouškářská velmoc. Opravdu? No. Že to nevím, my jsme papouškářská. No teď už to víte, no. Teď už jo, no. Magdalena Žohová, Aneta Vychytilová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.